Ahoj družino, vítejte u dalšího dílu Z pohledu lovce. Dneska tady mám tyhle dva krasavce. A tohle jsem chtěl natočit pouze jenom jako úvod. A v tomhle videu bych vám chtěl vysvětlit, proč zvažuju, že vlastně dotočím těch pár testů a ukončím natáčení. Tak se pojďte podívat a já vám to vysvětlím. Chci si dát s každým lukem takový jedno krátký kolečko, řeknu 5-6 metr, jenom tady površku. Natočím vám to, nebudu to prostřihávat nejspíš, možná tam bude mírný vítr, ale snad to jako zvládnete, tohle není nějak extrémně důležitý video. Tak družino, začneme. Možná v tomhle videu zase bude trošku horší zvuk, který trošku prostě profukuje, ale zároveň je to skvělý místo. Budu se snažit mluvit tak, aby vás ten vítr tolik nerušil. Začneme z tamery, na kterou jsem zvyklý. Nejsem rozstřílený, což může být prostě z začátku problém, tak občas třeba uvidíte, že i minu. Půjdu jenom na dva šípy. Šel bych na tři, ale třetí Brixton jsem si poškodil, budu si ho musel opravit. Takže než si ho opravím, tak prostě budu chodit na dva šípy. A hlavně doufám, že na ty dva šípy se taky trošku srovnám, že si ty výstřely trošku víc ohlídám, než kdybych střílel na X šípu. No, začátek to není špatný. Družino, v tomhle videu chci právě mluvit o tom, proč vlastně zvažuju to ukončení natáčení. Ukončení natáčení a ty důvody jsou vlastně v celku jednoduchý. Videa nemají ten dosah, co bych od nich čekal. A myslím si, že kvalitně jsem za ty roky na tom zamakal, že ty videa jsou koukatelný. Nechci se nějak přechválit, ale myslím si, že ty videa by si zasloužily rozhodně mnohem větší dosah. To je můj názor. Vysvětlím vám proč. Protože my žijeme tak trošku v době, kdy lidi mají strašně rádi jako i ten kýč a jenom takový ten rychlej for a video, co trvá 20 vteřin, je vlastně nejlepší. To není vůbec cesta, kterou já bych chtěl nějak jako jít. Byť jako občas vydám nějaký krátký prozasmátí, ale ty prozasmátí pro mě nejsou až tak důležitý. Pro mě je důležitý, abych vám předal nějakou informaci, pokud možno co nejkvalitnějc a pokud možno s mým nejlepším vědomím a svědomím. Jo, a to je prostě základ, který dneska není ceněný. Jo, dřív se takové věci cenily, dneska bohužel ne. A mě mrzí, že třeba s jedním videem se plácám třeba kolikrát i měsíc. A pak zkrátka bohužel vidím, že to video má menší dosah než ty videa ze začátku, se kterýma jsem spíš experimentoval. A teď třeba zrovna držím Tamery, ale řeknu od Kodiaka, vlastně přes Táby, Houpa k Tamery a tamhle za chvilku budu testovat dalšího vlastně Frontiera, tak jsou to luky, které jsou prostě vynikající. A myslím si, že by si zasloužili lepší dosahy, no, rozhodně. To jsem tím asi chtěl říct. A mrzí mě, že já se s tím videem dám víc práce a to všechno. A pak tam vidím relativně hrozně málo lajků, jo. Kdybych vydal nějakou úplnou kravinu. Tak ty videa budou mít zkrátka mnohem větší dosah. A zkrátka mi jako už tak nějak jako vadí, jsem se přejedl nějak toho natáčení v tom slova smyslu, že se to snažím dělat čím dál tím kvalitnějc. Ale zároveň vy pak třeba nedáte ani ten like, hloupé, jo? Nebo nenapíšete komentář. Zkrátka netvoříte tu komunitu pak se mnou. To mě jako mrzí, zvlášť u těch testů, vlastně, co jsem natáčel, řeknu ty nový videa, tak to mě jako dost štve, řekněme. A ušla v samozřejmě hnízdo. Dobrý. A
do toho mám nějaký ty zdravotní problémy a musím si uspořádat trošku nějaký priority. A ono to natáčení opravdu stojí hodně času, nějakou trpělivost, nějaký nervy. Teda dělám dneska chyby hroznu. Střílím jak lempl. No ale naštěstí se zatím trefuju. Tak jsem to zakřik, nevadí. Takže takhle no. Mně se trošku hůř střílí s tím, co vlastně chci říkat, že chci ukončit to natáčení, tak jsem z toho taky takový sám trošku rozladěný. Ale prostě je to o tom, že další věc je, že třeba vlácnu, já videa dávám na Facebook, odkazy na ty videa na YouTube a vy když se prokliknete přes ten bláznivý Facebook na ten YouTube, na ten odkaz, co já tam hodím, tak vy vlastně pokud se nepřihlásíte, tak ani tam tomu videu nemůžete dát like, jo? Protože jste prostě anonymní sledovač, nebo jak bych to řekl, anonymní divák. A už to zase pracuje s dosahem videa. Jo, protože vy tam nedáte like, tak YouTube si algoritmus si prostě řekne, hele, tak to video asi není tak dobrý, když to lidi nelajkujou, když tomu nenapíšou nic, tak prostě to video nebudem doporučovat. A tím se pak vším snižuje dosah těch videí. I když si myslím, nechci znít nějak, že to natáčím nějak brutálně, profesionálně, snažím se to natáčet, ale co nejlíp. A pak to nemá ten dosah tak jako, přestává mi to dávat význam. Takže, nádhera, super. Takže pokud vlastně trošku chcete mě třeba přesvědčit, abych se na to jako nevyprt, tak třeba se nad tím zamyslete. Třeba vlastně tohle video vydám někde vlastně mezi prvním a druhým dílem Tamery. A tak jsem na to zvědavý, jestli třeba to, co vám teď říkám, protože já nejsem člověk, já nesnáším, abych vám tady jako škremeral, hele, dejte mi like, já na to jako prdím, prostě buď chcete, aby videa vznikaly, anebo nechcete, jo. To říkám jako upřímně, já jsem člověk, co má nějakou svoji hrdost. A zároveň si myslím, že nejsem namyšlený, ale asi víte, co tím chci říct. Jo, zkrátka, pokud v tom neuvidím smysl, tak pokračovat nebudu. A proč si myslím, že by to byla škoda velká, je už jenom ta, že natáčím třeba teď Tamery, natáčel jsem Táby, natáčel jsem Houpa, Kodiaka, všechno už řeknu střední a vyšší kategorie, výborný luky a trošku by bylo fajn, kdybyste si toho jakoby vážili, že to jde ven a že vlastně to není úplně samozřejmost, jo. Ono, já to řeknu upřímně, ze začátku mě to tak bylo jedno, myslel jsem si, že budu natáčet, že lidi budou přibývat a neuvědomil jsem si to všechno. Stream zatím docela krátký, ale tak si dáme jednu další. Ale neuvědomil jsem si to, že tím, jak se budu chtít propracovat v těch videích, aby ty videa měly lepší zpracování, lepší smysl, abych vám o tom luku víc řekl, víc jsem s tím lukem teda taky strávil času, tak jsem si neuvědomil, kolik to toho času bude žrát a je to neuvěřitelné množství. A proč jsem zmiňoval třeba ty luky, třeba jako je ta Tamery, proč byste měli být rádi, protože ta Tamery stojí 25 000 korun a jenda mě ji poslal na test, jo, abych vám ji ukázal, abych vám ji představil. Samozřejmě si můžete říct, prendu, to je reklama, já z toho třeba taky něco málo mám, ale ne teda finančně, z toho nemám nic, ale máme nějakou dohodu a jak bych vám to řekl, já jsem nečekal, že už teď budu natáčet takhle skvělý luky, jo, a že jsou to skvělý luky, tak to prostě jsou, protože
Když já si tady po tom luku vezmu luk za 5 nebo třeba i 10 tisíc, tak já ten rozdíl prostě rozhodně cítím. A rozhodně vidím ty peníze, co jsou v tom luku daný. Nádhera. Zároveň prostě vy si řeknete třeba, pro koho je ta Mary, 25 tisíc korun si řeknete. Tak pokud jste dobrý lukostřelec a nemáte třeba nějak hodně financí a 25 tisíc je pro vás hodně, to já si nikomu neposmívám, pro mě je třeba 25 tisíc taky hodně, tak vás určitě zajímou spíš ty levnější luky, ale rádi se určitě podíváte na ten dražší luk. A když to řeknu blbě, tak vy si třeba řeknete, a je jedno, o kterém luku se budeme bavit, jo, a vy si třeba řeknete, hele, teď střílím s nějakým lukem za 5 000. A škoda. Škoda, že nemám další, chtěl bych si to opravit. Vy si teda třeba teď střílíte s lukem za 5 000, střílíte už nějakou dobu, jste docela dobrý, chcete pokrok, můžete si dát cíl. Jo, plácnu, ušetřím si, vidím, že ty luky opravdu jsou, že to tam nějaký Janek říká, že ta kvalita pak je jinde, že ty ceny tomu odpovídají těm luku. A pro mě to je strašně skvělý zase, že ty luky, že jich zkouším jako víc a že vím, že každý ten luk má svý kouzlo. A máte prostě motivaci si třeba jednou na ten luk ušetřit. Nemusí to jít za měsíc, nemusí to jít za rok. Může to být za dva. Nebo prostě zkrátka, až to bude priorita. Jo? Nebo zas na druhou stranu jsou lidi, co třeba řeknu, pro ně třeba 10 000, 100 000 nejsou žádný velký peníze, takových lidí jak je spousta. A proč si nekoupit jako první luk za 25 000, jo? Prostě ten luk tu hodnotu má a ten luk samozřejmě svým způsobem ji asi ztratí, částečně, protože luk není něco, do čeho byste chtěli investovat, aby vám to leželo jenom ve skříni. Samozřejmě asi se to taky dá, věřím tomu, že se to taky dá. Ale proč začínat s laciným lukem, když můžete jít prostě hned od začátku střílet se šperkem, jo? A každý jsme na tom finančně trošku jinak. Někdo na ten luk bude šetřit, třeba plásnout třeba klidně 3 roky, to je jedno. Někdo si odpustí jednu cestu do Chorvatska, když tam jezdí třeba 10x ročně, jo. Co tím chci říct, každý máme trošku jiný podmínky. Ty vado, tohle teda blbá meta, ale dám to. A je potřeba to tak prostě brát. Pak je ale smutný, že takový lidi třeba ani nedají like. Jo, že to video pro ně a to přiblížení, co tím videem udělám, pro ty lidi nemá třeba ten význam. A pak ty videa, říkám, nemají dosah, jo, a je to smutný. Zatímco, když třeba plácnu, teď by se mi to říká, aby to nevyznělo jako, že to někomu závidím, nebo že někoho chci špinit, vůbec ne. Vlastně na YouTube je takovej třeba teďko takový obrovský hit, já nevím, jak se přesně jmenuje, viděl jsem video nebo 2 od něj asi, vlastně nějaký František a mlátí tam do krtinců lopatou, jo, a je to vtipný, má to dobře udělaný a za strašnou chvilku má 50 tisíc odběratelů a natáčí kraviny, jo, natáčí úplný prostě humor, jenom humor, natáčí komedii, nic, co by vám něco předalo, jo, chápu, že v téhle době je humor velice potřebný a vůbec s tím neříkám, že by ten člověk to nedělal dobře, dělá to výborně. Ale tím chci říct, že já tohle nedělám. Já dělám jiný typ videí, kde vám chci něco předat. A to vyžaduje jiný druh natáčení. A pak ale to video není třeba tak populární na ty dosahy. Jo? Takže asi takhle, no. Teď se vám toho teda nakecal dost. Koukám, že dneska se nějak nemůžu srovnat střelecky tím, jak kecám. Tak jako fakt míjím hodně. Hrůza.
Tak si dáme ještě jednu metu z Tamery a pak přejdeme na Frontiera. Z Frontiera já jsem se ještě ani nevystřelil, takže na to jsem taky hodně zvědavý. Zatím jsem se na ten luk jenom díval. Tak co si dám za metu? Nějakou pěknou. Támhle si hodím kostku. No krásný. Úplně miluji, když se také mě otočí tím černým. Tak. Zkusím, aby tyhle výstřely za to trošku stály. Ale jsem dneska takovej, nemám střelecky rozhodně dobrý den, teda zjišťu. Potřeba bych se asi ještě protáhnout. Ale jak už natáčím, tak není čas. Perfekt. Perfekt. Dobrý. Tohle jsem zakončil, si myslím, hezky. Tamery. Já si tě tady odložím. Takže doufám, že jsem to asi jakoby vysvětlil dobře, jo? Ne, nechci, aby to vyznělo, že prostě, já nevím, jak bych to řekl, že bych vám chtěl říkat prostě, já lajkujte za každou cenu, nebo takovýhle kraviny, to ne. Ale asi chápete mý rozhodnutí. A uvidíme, jak to dopadne. No, každopádně tohle je plán. A vlastně teda po Tamery budeme natáčet ještě Frontiera. První pocit, když se ho vzal do ruky po Tamery, je lehoučkej. Je lehčí než Tamery o dost. Jo. Uchop je jiný. O dost. Je to úplně jiný luk. A přitom je to Dčko. Přitom je to přímý konkurent. Fuj, přímý konkurent Tamery. Tak. Teď jsem zapomněl, co jsem vám říkal. Tak jsem na to fakt hodně zvědavý. První střel. Ty vole, co jsem tu tam trefil? Je hodně tvrdý kořen. OK, šel jsem vejš. No. První pocit je smíšený, ale to mám jako vždycky, když si vezmu úplně nový luk. Co mně přijde, asi co by vás mohlo zajímat, co mně přijde teda zajímavý, je rychlost, je velice rychlej, tím mě teda překvapil, rychlost je skvělá. A co bych řekl asi jako mínus, co mě teda oproti Tamery trošku brnklo do té ruky, je henčok. Henčok, ale říkám, no, Tamery mě jako rozmyslela neuvěřitelným způsobem. Jo, ten henčok tam je jako je stravitelný, tam problém nevidím. Asi by se slušelo říct v tomhle videu, nevím, jestli si to nenechám ale až do testu teda, že vlastně ten henčok ten luk má, ale jako dá se, je opravdu stravitelný, ale ten henčok tam je. No, říkám, ty věci asi nebudu ten luk teď nějak soudit, nechám si to opravdu do testu, ale ty první dojmy ve mně nějaký zanechává, ale teď to říkat nebudu. Nebudu říkat mínusy, budu říkat třeba jenom plusy zatím. Jo? Ale zase jako střílím, kolik mám s tím lukem výstřelů a je docela dobrý. Asi si budu muset seštilovat přepětí tětivy. To udělá asi taky hodně.
No rozhodně. Rozhodně musím přimotnout. Tak jdem na to. Tak, necháme to na nějakých těch 18. To už si myslím, že by mohlo být tohoto typu luku OK. Tak. A já si dám nějaký kratší výstřel, abych si to ověřil. Jo. Jo. Tak jsme doma. Luk se tím pádem i trošičku uklidnil. Jo. Myslím si, že pohoda, ne? 10 metrů plus minus. Tak. No, jako jo. Luk to nebude špatný. O tom ani potom má něco do sebe má. Rychlost mě docela překvapila, opravdu. Ale víc vám toho zatím říkat nebudu. Malinká rukojeť, opravdu oproti tamery je střed luku malinký. No a tak nic, tak si dám ještě kratší, no. Tak, pojď. O, jsem zcuknul. Abych se dostal vlastně zpátky k tomu tématu tohoto videa a vlastně to, proč teda zvažu to ukončení natáčení. Au. Tak já bych to asi víc ani nerozpatlával. Já myslím, že jsem to řekl srozumitelně a teď už o tom asi mluvit nebudu, doufám, že jsem vám to vysvětlil, doufám, že se na mě nebudete zlobit. Doufám, že na vás nepůsobím nějak ukřivděně nebo něco, vůbec to tak není. Ale prostě myslím si, že ty videa mají rozhodně na větší dosahy, na lepší odezvu. A pokud se to nezlepší, tak prostě já v tom nevidím význam. Jo, byť třeba už jsem se bavil s Jirkou Baláčem, s Jendou i vlastně s Davidem na další videa asi by měli do budoucna zase zájem, jo? Ale to rozhodnete spíš vy. Jo? A nehledě na to, nechci zůstat třeba jen u těchto třech. Jo? Arny, pan Kýzel, určitě bych je oslovil, pokud bych se rozhodl, že to má nějaký význam a že ty videa mají lepší dosahy a podobně, tak bych se toho asi nebál, toho pokračování. Ale v situaci, v jaký to je, tak ne. Ježišmarja. On je o pár liber silnější tenhle luk, trošku se s ním peru, teď jsem fakt zajíčkanej. Jo, takže takhle. Doufám, že jsem vás nenaštval, doufám, že vás to nepobouřilo, doufám, že jste třeba někoho to přesvědčí, že ten like na tom YouTube, nebo napsat třeba hele díky za video, nebo cokoliv jiného, tak třeba vás to motivuje. Jo? Ten YouTube má prostě algoritmy a vy když pod to video nenapíšete ten komentář, nedáte tomu ten like a jenom si to video jako schlídnete bez nějaký reakce, tak si ten YouTube řekne, že vlastně vás to ani k té reakci nevyprovokovalo a to video to reakci nebude, tím pádem nebude mít ten dosah. Zkusíme nějakou bejkárnu. Zase ten luk neznám, ale jo, zkusíme něco. Zkusíme něco složitějšího. Tak si dáme kostku tamhle ten paře, s tím se rozloučíme, ať nemelu zbytečně moc dlouho, ať vás neunudím. Napište mi klidně, co si o tom myslíte. Ale říkám, jako pro mě je priorita vlastně ty testy těch videí, u toho chci teď jako skončit. To teď chci dělat, ne že by se nedali natáčet i jiné videa, dají,
Úplně v pohodě. Úplně v pohodě dají. Teď možná ztratím šíp, tyho kluka. Úplně v pohodě dají, ale nechce se mi, jo? Jakoby na co? Na co? S tou už bych neměl vůbec nic, takže jenom bych rozdával rady zdarma a měl z toho úplný prd. Jo, a to už mě prostě nebaví. Už asi ten první zápal se ve mně zlomil a tak to prostě vnímám. Fajn, uděláme jakoby kárnu. Vystřelíme tam a ještě tři šípy intrapidáky. Tak si dáme, rozloučíme se nějakou dálkou. Koukneme se na můj krásný kamery. No jo, ty vole, to je luk. Super. Jako je to fakt sranda, wow. Ty vole, to nedám, tady ještě listí. Asi nedostřelím, ten luk neznám, takže to asi ani nezasáhnu, ale uvidíme. Ale spíš ne. No, takže takhle. Jo, a opravdu priorita jsou ty testy a pokud je chcete vidět, tak je potřeba tam lajkovat, je potřeba tam nějaká interakce. To může hodně ovlivnit. Ale nic neslibuju. Krátkej. Janku, jsi krátkej. Nechtěl jsem to přepálit. Já to teda tak většinou dělám, že radši jsem... Ještě krátkej. Radši jsem vždycky ten první výstřel krátkej, než abych přestřel nesmysl. Ty vado. Těžký. Ten šíp mě splývá s tím terénem, takže šel jsem za, bych řekl. To je trefím. To jsem si dal, to ten luk neznám. Kdybych se s tím fakt zvyk. No, tak co, mám to zkusit ještě stamer? I když to asi taky ne, to teď budu zase zvyklý na tenhle a už budu motat. Už by to asi nebylo ono, nepodařilo se, škoda teda. Trošku mě to mrzí, nejsem tak ideálně asi vyklidněný na takovýhle výstřely, ten první byl hodně krátký, uvidíme, jestli vůbec najdu šípy v tomhle listí, to bude teda dobrý nápad, fakt. Takže, každopádně, jak já vám aspoň ukážu, jak se hledají šípy. Sice už jsem vám to ukazoval, najdu šíp, zapíchnu. Najdu šíp, zapíchnu. Jo, a vidím tu osu, takže když půjdu dál, jakože jsem asi ty další dva přestřelil, tak to bude stále v té ose někde. No nic, družino, já si tady budu chviličku hledat. Tímhle se s váma asi rozloučím. Užijte si svátky. Úterý na vás čeká teda nový díl Tamery. A hned potom se pouštím do dalšího natáčení. S... Frontierem, ještě si jak nemůžu zapamatovat jméno, sakra. Tak, první tři jsem našel velice jednoduše. Takže, družino, mějte se a smějte se, ať to lítá, doufám, že se vám video líbilo aspoň trošku. A já si jdu pohledat ty šípy. Takže, nazdar bazar.